Dobrý den, je tu další vydání Pardubického zpravodaje. Jsem ráda, že se díváte. Třída míru, město Pardubice a firma Syner. Dlouhodobý spor o doplatek za opravu Pardubické rušné ulice pokračuje a rozhodnout bude muset soud. Firma, která před 2 roky ulici opravila, chce doplatit ještě 11 milionů korun. To ale radnice odmítá. Spory o doplatek mezi městem a firmou začaly hned po dokončení oprav. Radnice nechce platit za práce, které podle ní nebyly odvedené. Firma Syner chce ale peníze, které byly podle smlouvy dohodlé. Rozhodnutí soudu by mělo být známé do konce roku. Strana dodavatele, to znamená právní zástupce Syneru, v tuto chvíli prosadil u toho soudu možnost takzvaného mimosoudního vyrovnání. Na to ale město jako takové nemůže přistoupit, protože my potřebujeme ten rozsudek toho soudu, my se nechceme vyrovnat mimo soudně. To jsme mohli udělat už před 2 lety. My stále trváme na svém, že zaplatíme za práce, které byly provedeny přesně v souladu s poskytnutou dotací. Pokud bychom se mimo soudně vyrovnali, tak bychom vlastně toto tvrzení popřeli a vystavovali bychom se nebezpečí, že tu dotaci ještě budeme vracet. Takže to v žádném případě město neudělá a proto také tato možnost nebyla odsouhlasena ani v zastupitelstvu. A teď tu máme jednu dobrou zprávu pro cyklisty. Začala výstavba cyklostezky z Černé Zabory do Žižína. Místní silnice, po které se dosud na kole jezdilo, je úzká s velkým provozem. Cyklostezka bude hotová do poloviny příštího roku. Nová cyklostezka má za sebou dlouhé roky příprav. Teď už se na ní ale konečně pracuje. Stezka bude sloužit jak cyklistům, tak chodcům. Mám obrovskou radost, protože jsme se s tím dost natrápili. S vlastníkama pozemku byly obrovské problémy. Připravilo se to několik let, dá se říct, od minulého volebního období. Obec Žižín nemá prakticky vybavenost, nemá obchod, nemá poštu. I to MHD sem jezdí tak málo, takže určitě obyvatele Žižín na to uvítají a taky na to dlouho čekají, že budou právě i pěšky chodit třeba do toho obchodu, na poštu a tak dále. Nová cyklostezka bude osvětlená a taky mohou využívat i lidé jezdící na kole brzy ráno do práce. Letos už to je několikátá cyklostezka, samozřejmě příští rok chceme pokračovat dál v té výstavbě a je to pro nás opravdu prioritou. Výstavba zhruba kilometrového úseku vyjde na více než 7 milionů korun. Město stezku zaplatí kompletně z vlastní kasy. Palackého třída, která propojuje nádraží s třídou míru, má získat reprezentativní vzhled a podílet se na něm mohou i obyvatelé Pardubic. Vzniká koncepční studie s názvem Palackého víc než spojka. Do tvorby se můžete zapojit vyplněním krátkého dotazníku na webových stránkách města. Autory studie zajímá, co vám například na ulici vadí, jestli se tu cítíte bezpečně nebo jak si ji představujete do budoucna. Revitalizované Tyršovy sady jsou stavbou roku 2017. Pardubický projekt uspěl v konkurenci 52 staveb z celé České republiky, které byly přihlášeny do soutěže. Prestižní titul stavba roku 2017 získalo 5 z nich. Revitalizace Tyršových sadů pod Zámeckého parku získala také cenu předsedy Senátu parlamentu České republiky a cenu za veřejný prostor. Podzimní část městských slavností se letos musela vypořádat s nepřízní počasí. Oblíbená akce si ale své příznivce opět našla. Zaujala čtvrteční spanilá jízda kočáru, ale i cyklokuriozity představené v rámci 200. výročí vynálezu jízdního kola. K zámku se na chvíli přestěhovalo prostředí pražského Karlova mostu. Víkend pak patřil dnům medu. Nechyběla ochutnávka včelích produktů, folklorní soubory nebo soutěž o nejlepší med Pardubicka. Stovky lidí se opět zapojili do tradičního lampionového průvodu zakončeného ohňostrojem. Dubina se pěkně vybarvuje, konkrétně zeď sídla služeb města Pardubic. Obří obraz pardubických dominant a také prvků technických služeb pokrývá 500 metrů čtverečních. Sprejeři na dílo spotřebují přes 800 sprejů. Ty by měly na zdi vydržet zhruba 10 let. Dílo by mělo být hotové do středečního večera. No time to lose. Jméno koně, které se zapíše do dějin jako vítěz 127. Velké Pardubické. Po nedělním dostihu slaví také jeho trenér Josef Váňa a hlavně žokej Jan Kratochvíl.
Nedělní Velká Pardubická byla pro všechny na startu hodně náročným dostihem. Rozmáčená půda postupně rozdělila startovní pole. Několik koní žokeji raději i zastavili. Vítězové No Time to Lose s Janem Kratochvílem ale nakonec překvapili francouzského koně na první pozici skvělým finišem, který asi nikdo nečekal. Opravdu, já když jsem skočil Havlák, tak jsem si říkal, ty vado sakra, já budu bojovat nějaký čtvrtý, pátý peníze. Ale skočili jsme první klasiku na trávě a on si přefouknul, já jsem ho začal strkat a cítil jsem tu velkou sílu, ale stále jsem nevěřil, že by mohl Francouz se doběhnout. Ten byl na můj pohled hrozně moc daleko, ale za poslední klasikou tak ukázal neuvěřitelnou sílu a finish a dokázal dotáhnout a předstihnout. Ve tři čtvrtě dosti už jsem měl poslední brýle na sobě a musel jsem je sundat, protože opravdu, když jsem byl schovaný za týma koňma, tak to hodně lítalo, ale v cílové rovně už mi to vůbec nevadilo. A samozřejmě, bylo to hodně těžký projet se pro koně, přece jenom za takovýhleho počasí a takovýhle podmínek se asi dlouho neběhalo a bylo vidět, jak některým koním to dneska veleženě vadilo, víc Charmluk, ale no tak se s ním svěle popasoval a on tu třídu pak po trávě má, tak a ukázal jí dneska. A Velkou Pardubickou končíme další pardubický zpravodaj. Díky za vaši pozornost a brzy na viděnou.